Milé ženy, moc vás zdravím. Moje jméno je Sandra Vojvode a dnes zdravím velmi inspirativní ženu Jarku Semeckou. Jarko, ahoj. Ahoj. Jarka, abych tě představila, tak ty jsi masérka a terapeutka vědomým dotekem. Možná tě rovnou poprosím, trošku nám to rozveď, čím se zabýváš, čím pomáháš svým klientům a klientkám. Tak jedna z mých specializací je právě kraniosakrální terapie. Věnuju se části, která se nazývá kraniosakrální biomechanika, která vlastně spočívá v tom, že pracuje s něčím, co oni nazývají dech života, což je kraniosakrální rytmus, který má to naše tělo přirozeně už od malinka, jak se začnou dělit buňky, tak už prostě v nich je zakódovaný ten rytmus. Vlastně v tom rytmu se pohybují třeba mozkomíšní mok, lebeční švy se oddalují, přibližují, všechny kostičky, všechno se v něm prostě plynule hejbe. Ve chvíli, kdy ten rytmus je něčím omezený, tak vlastně nemůže proudit, kde má, ty věci přestávají se hýbat a tam v tu chvíli dochází k nějakému zatuhnutí a v tu chvíli nám vzniká v těle blokáda, která i když je třeba způsobená nějakým prožitým traumatem nebo něčím takovým, tak se nám prostě propíše do toho fyzického těla. A jakmile tam vzniká jakákoliv disbalance, tak my jsme takovej hodinový strojek, který když prostě do něj hodíme to malinký zrníčko, tak postupně prostě přestane fungovat tak, jak má. Takže to je ta technika, který se věnuju a právě ji kombinuju ještě s vědomým dotekem, což je vlastně tady v Čechách název i pro jeden druh indické masáže, která se věnuje energetickým drahám, věnuje se vlastně těm meridiánům a reflexním bodům. A já všechny tyhle ty techniky spojuju dohromady a protože moje ruce mají prostě od malička nějaký dar léčivýho doteku a vnímají to lidské tělo víc, než je běžný, tak vlastně já se naladím na to tělo a to tělo mi říká samo, kde má problém, co potřebuje. A já vlastně v tom naladění na to klientovo tělo potom dělám tu terapii nebo to ošetření. Mě by zajímalo, kdy jsi jako zvědomila, že máš tenhle dar, že opravdu dotkneš se druhých a jim to dělá dobře, jim to pomáhá. Jak jsi to uvědomila, jestli jsi myslela, že to tak mají všichni, nebo tě u toho něco překvapilo? No já jsem to opravdu hrozně dlouho myslela, že je to úplně jako běžná věc, že takhle vnímáme jako všichni přes ty ruce toho druhého člověka. A až jedna mámina fyzioterapeutka mi ve 30 vysvětlila, že takhle to prostě není, protože jsme byli s mámou na ošetření, já jsem tam vždycky chodila s ní, pak jsem se s ní znala, kamarádili jsme se, tak jsme si tak jako povídali a máma jí vyprávěla, jak je strašně super, že když má třeba vyhozený to žebro, že já jí prostě položím ruku na záda, ona ta ruka začne hezky hřát, jí se to tam tak jako najednou uvolní a skočí to žebro zpátky. A ona právě říkala, a nedělá to vaše dcera tu kraniosakrální terapii? A já říkám, no to určitě nedělám, teď já ani nevím, co to je, ale to je snad jako normální, že takhle prostě jako ty ruce fungují. A já jsem říkala, a to jako vy to nemáte, že třeba jako když na někoho jako šáhnete, že cítíte různý pulzace, vibrace, brnění v dlani, v ruce a takovýhle jako věci? A ona, no ne. Říkám, ne? Úplně šok pro mě prostě. Říkám, a to jako není běžný, že to takhle máme jako v té ruce, že začne hřát a ty blokády skáčou zpátky. Ona, no ne, to není normální, to jako nemáme takhle všichni. Říkám, aha. Takže to byl můj největší aha moment jako v životě, kdy jsem ve 30 zjistila, že moje ruce dělají prostě něco jinak, že mají prostě nějaký svůj léčivý dar, že prostě není běžný takhle vnímat to lidské tělo a ty jeho pochody a věci. A tak jsem se jako hned večer vrhla na Google a zadávala jsem do vyhledávače kraniosakrální terapie a zjišťovala jsem, co to je. Hrozně mě to nadchlo, ač mi to přišlo hodně podobný tomu, co ty moje ruce prostě dělají. Tak jsem hned začala zkoumat, kde jsou kurzy. První, který byl otevřený, tak byl v Brně. Takže jsem se okamžitě přihlásila a jela jsem na kurz do Brna. Tam jsem zjistila, že opravdu jako ty moje ruce mají nějaký, řekněme, dar od narození, vnímat to lidské tělo trošku jinak. Ta lektorka mě tam naučila s tím pracovat, udělala jsem si pak u ní vlastně i jako kurzy na reiki, na všechny možné další kurzy, které vlastně měla,
který se věnovali jakýmkoliv právě pracem s tou energií v tom lidském těle i jako celkově, nějaký energetický léčení a tak, abych zjistila, jak to funguje, jak jsou ty procesy v tom těle prostě nastavený a co ty moje ruce můžou ještě vlastně jako dělat. A tam jsem pak vlastně přišla na to, že ty moje ruce opravdu vnímají to energetické pole toho člověka. Že já, když se prostě toho člověka dotknu, tak nejenom, že mi tam prostě chodí informace v tom brnění a v těchto těch věcech, protože to má takový svůj slovník. Každý věm něco znamená. Když mě brní jenom dlaň, je tam prostě někde něco v nepohodě, ale když mě bude brnět ruka třeba až nad loket, tak už je to pro doktora. Pokud je to prostě jenom nějaký stresový, tak cítím v té ruce pnutí. Je to, jak kdybych si nasadila o 3 čísla menší rukavice. Jo, je to prostě takový, že každý ten signál má opravdu nějaký svůj význam. A časem se to už rozvinulo i natolik, že když vy máte nějaký problém na svém těle, tak já to vnímám na tom svém ve chvíli, kdy se vás jako držím. Takže pokud je třeba problém, že někdo má nějaký astma, tak já cítím prostě sevření tady v té oblasti. Nebo pak samozřejmě si ještě ověřím rukou, jestli tam něco je, protože i to astma se mi projevuje na té ruce trošičku jinak, než když je tam uložený třeba nějaký nepříjemný prožitek. Protože hodně si tady nahoru ukládáme strachy, úzkosti. A samozřejmě jsou sice nějaké tabulky, že některé emoce se ukládají někam po těle, ale tohle je vždycky pro mě takový jenom opravdu hodně orientační, protože každý ty strachy může být uložený úplně jinde. Někdo si to ukládá do ramen, někdo k lopatkám, někdo do nohou. Každý to máme trošičku jinak a opravdu je pro mě hrozně důležitý být v tom nacítění na toho člověka, protože to jeho tělo mi vysílá signály přes ty moje ruce, co potřebuje. Mně to přijde úžasný, jednak jak ty jsi napojená na svoje tělo, že dokážeš chápat ty signály, přesně jak jsi řekla, že nevím, pnutí, píchání, brnění, že to znamená něco jiného, a zároveň, že dokážeš se takhle úžasně nacítit na klienta nebo klientku. Chápu teda z toho, jak jsme si povídali, že je to opravdu naživo, lidé k tobě přijdou do praxe. Zajímá mě, co je tak nejčastěji trápí, s čím jim nejčastěji, čím lidem nejčastěji pomáháš? Já bych řekla, že jsou takový asi dvě věci, s čím chodí nejčastěji. Buď je to, že mají někde nějakou fyzickou bolest a doktoři jim nedokážou prostě říct, z čeho to je, protože všechny vyšetření jsou vlastně jako v pořádku. A většinou je to něco, co je způsobené přes nějakou jako psychosomatiku. A druhá věc je, když jsou to lidi, kteří mají třeba nějaké jako psychické potíže. Deprese, úzkosti, panické ataky, velká třeba nespavost, jo, prostě takové věci, že prostě cítí, že potřebují někde nějakou pomoc od někoho, ale vlastně nic jim na to úplně nezabírá. Jo, to, co vyzkoušeli, jim prostě úplně nepomohlo, nebo nefunguje, nebo mají pocit, že potřebují něco jiného. A jsou třeba i lidi, kteří opravdu řeší něco. Nevím, třeba mám paní, která ke mně přišla, měla problém vlastně, že má neustále stažený mezižeberní svaly, dělá jí to velký jako problém, nemůže dobře dýchat, bolí vlastně v oblasti toho hrudníku, všechny vyšetření má v pořádku, řekli, že to bude pravděpodobně jako psychického původu. Ale vlastně i ten psychoterapeut jí řekl, že ona potřebuje prostě nějakou jemnější cestu. Že to, co prostě jsou ty klasický, že pro ní úplně není vhodný, protože je to prostě vysoce citlivá žena, je taková hodně jako jemná, křehká, říkám, taková lidská víla. A prostě to klasický je pro ní moc. To tělo se tomu brání, ono se prostě stáhne, sevře, udělá kolem sebe neproniknutelný obal. A vlastně, i když by to bylo něco, co by jí pomohlo, tak prostě to tělo to nepřijme. Potřebuje prostě něco jemnějšího, něco, kde ono si může určit ten rytmus, kterým se to bude dít. Něco, kde ono cítí, že tam má vytvořený bezpečný pole, něco, kde vlastně si to ono bude hezky řídit tak, jak jemu to bude vyhovovat. A to je právě to, co já dokážu přes ty ruce třeba jako zprostředkovat. Já s tím popravdě hodně velmi to naciťuji, jak to teď popisuješ, a velmi s tím souzním, protože taky se mi stalo, že jsem byla na různých vyšetřeních, kde prostě to šlo rychle a
sáhli na mě a nebylo to příjemný, bylo to moc, moc silný nebo tak, takže už jenom jak popisuješ, tak ženy určitě si naciťujte, protože věřím, že to je takový jako první krok, jak si vůbec vybrat někoho, s kým, komu se jako, s kým spolupracuju nebo komu se vložím do péče, jo, protože vlastně musím se v tom cítit dobře, protože zrovna třeba u té masáže vlastně, když jsem a jsem tam jako nervózní, že se jako všechno sepnutá, sevřená, tak to asi vlastně nemá vůbec ten kýžený efekt. Je to tak, protože to tělo se prostě neuvolní. Pořád čeká podvědomě na nějaký jako stresující faktor, něco, čemu se musí bránit. A nebo i třeba hodně lidí, kteří jsou jako v permanentním stresu v práci, řeší třeba pak i problémy doma, tak vlastně přijdou a už se neumí uvolnit, protože to tělo je pořád jako v permanentním stažení. Jo, ten adrenalin a všechno nás prostě jako staví do té pozice, každou vteřinou bude buď bojuj nebo uteč. Musíš být připravená, musíš čekat, musíš být nachystaná. A to je jako kdyby jsme byli v těch startovacích boxech, 24 hodin denně zakleknutý a čekali jenom vyběhnout, kdy bude ten výstřel, kdy vyběhneme. A v takovémhle napětí se nedá vlastně dlouhodobě fungovat. To se potom okamžitě začne vlastně promítat jak do té psychiky, že začne nějaká velká únava toho těla, pač ono si neodpočine. Mám třeba i pána, který vlastně má to svalové napětí i v noci, když spí. To tělo už se nedokáže uvolnit, on už tím bojuje prostě posledních asi 15 let. A teď právě naposledy ke mně šel na to kraniu, že uvidíme, jestli mu to jako pomůže, protože už prostě neví, kde už se odešel z práce, odstěhoval se na venkov, pořídil si koně, ale prostě pořád je v permanentním napětí a nedokáže udělat nic, aby to z něj jako spadlo. Jo, že prostě to tělo je pořád ve střehu, pořád připravený, pořád napjatý a vlastně tenhle ten stres potom jako ovlivňuje i další naše procesy v těle, protože i když je to pro nás to slovo stres takový jako abstraktní, tak ale v tom těle se projevuje na fyzický úrovni. Opravdu jsou jako molekuly toho stresu, zahušťuje to třeba i lymfu, takže pak vznikají často otoky. A je to právě i tím, že to tělo prostě je v tom stresu. Právě ta kraniosakrální terapie je jedna z metod, kdy vlastně já se napojím na to tělo a ono tím, že tam tady má, u mě vlastně vytvořím takový jako bezpečný prostor. Je to výhoda u těch lidí, co si třeba prožili nějaký trauma nebo mají prostě nějaký špatný prožitek, který v nich prostě vyvolává třeba ty deprese, úzkosti a paniky, tak výhodou je, že u mě vlastně o tom nemusí mluvit. Já nepotřebuji, aby mi to řekli, protože to tělo si jenom řekne, kde to má uložený, kolik z toho je schopný zpracovat a kolik z toho je schopný propustit dál. Je samozřejmě jako ta možnost, když ten dotyčný klient jako cítí tu potřebu mi to říct, tak je to naprosto v pořádku. Já tady mám pro něj bezpečný prostor, kde to může sdílet. A stejně tak je úplně v pořádku, když o tom nechce mluvit vůbec. Když si to chce zpracovat jenom někde vnitřně. Protože ten efekt pro to tělo bude stejný. Je to jenom o tom, jak každý to cítí, jak každý to potřebuje. A všechny ty varianty jsou vlastně v pořádku. Není na to jako návod, jak to má být správně, jak je to špatně. Protože každý jsme jiný, jedinečný a každý potřebuje ten přístup prostě trošičku jiný. To mi přijde hodně krásný a opravdu právě pro lidi třeba, kdo jsou v tom permanentním stresu, že už ani neví odkaď, kde je ta příčina, jak to najít. Tak možná mi prosím popiš, když k tobě přijdu jako klientka, jak to probíhá, jak si to můžu představit, protože masáž si asi představím si, už jsem byla na masáži, ale tohle bude o něčem jiném, tak jenom mi popiš, jak to probíhá. Tak každopádně přijdeš ke mně do masérny a položíš se vlastně na lehátko, na záda, oblečená. Já vždycky říkám, že je důležité, aby ten dotyčný měl na sobě pohodlný oblečení, tak, aby prostě se mu v něm příjemně leželo. Je i jako možnost se tady prostě převlíknout do něčeho takového domácího, pohodlného. Pokud vím dopředu, s čím třeba ten problém jakoby by mohl být spojený, když mi to ten dotyčný chce říct předem, tak já se na to nachystám ještě o něco víc, protože ráda pracuji, že tady vlastně s tím prostorem jako energeticky, takže mám i různé záměrové svíce s krystalama, které jsou třeba pro propouštění strachu nebo pro sebelásku.
K tomu používám vlastně i aromaterapii. Mám speciální vlastně směsi, které jsou třeba pro lepší zpracování traumatických prožitků, sebeláskový nebo na stres. Takže když vím dopředu, s čím ten člověk se potýká, co to mohlo vyvolat, tak si vlastně ten prostor takhle připravím. Pak ten klient ke mně přijde, uloží se na lehátko, pěkně si hlavičku dá na polštářek. Ještě ho podle toho, jak kdo chce, většinou ještě přikrývám dekou, takže aby on se opravdu cítil příjemně a komfortně. A první můj dotek je vlastně na nártech nohou. Na těch nártech já totiž si položím svoje dlaně na ty nárty a tam se vlastně dá nejlíp a nejrychleji nacítit ten kraniosakrální rytmus. Ty nohy se opravdu jako lehince rozebírají a zase jako vrací zpátky v tom daném rytmu. Pokud tam někdy to trvá díl, než se nacítí, protože někdo ho má opravdu slabonkej, někdo hodně intenzivní, ty lidi ve stresu ho mají většinou rychlejší, ty lidi, kteří jsou zvyklí meditovat, sportovat a jsou víc jako v pohodě, tak ho můžou mít opravdu jako pomaličkej, takový jako jemnej, uvolněný. A samozřejmě někdy je to, nebo většinou je to tak, že i třeba jenom funguje ta jedna noha. Tý druhý, že už to najednou se nehejbe, tam ta blokáda prostě někde po té trase je, takže ta noha se prostě hejbe mnohem méně než ta druhá. Já vlastně si tímhle proskenuju celé to tělo, protože ten kraniosakrální rytmus vlastně vyrazí od těch prstů na nohou směrem k hlavě. Tam si to můžete představit tak, že jako plavec v bazéně, když doplave, nakonec se to otočí a zase to pluje na druhou stranu, zase zpátky k těm nohám. Podle toho, jak já si vlastně nacítím, že ten rytmus je, tak v té době by mělo doběhnout k té hlavě a zpátky. Pokud to prostě dobíhá jinak, tak je jasný, že se to prostě neotáčí až v té hlavě, že to prostě někde končí dřív, protože už to tam není vlastně průchozí. Potom další část, další dotek je vlastně ze spoda na hlavě, protože tam si potřebuju kouknout, jestli do té, jak to tam prostě proudí, jestli tam je to intenzivnější nebo ne. A další dotek dávám vlastně do oblasti pánve. To jsou pro mě takový první tři body, na který sahám, abych si jako zjistila, v který části těla prostě ty blokace je nejvíc, kde si to kdo ukládá. Někdo má víc blokací prostě v hrudníku, někdo v nohách, někdo v té pánvi. Takže podle toho já si tak jako vytipuju, která část je nejvíc, jakoby řekněme, zanesená. Navíc ještě jako mám objemy i na svém těle, takže jako v tu chvíli, když cítím, že mě třeba začne bolet z ničeho nic, prostě jako holení kost, tak se zeptám, jestli třeba ten dotyčný měl nějaký úraz. Jo, protože často takhle se třeba projeví i starý zlomeniny. A nebo přesně, když vnímám sevření na hrudníku, tak si tam dám ještě ruku a pak se třeba ještě zeptám, jestli měl třeba nějaký, jestli nemá třeba astma, nebo jestli neprodělal zánět průdušek v blízké době, protože to se projevuje podobně jako ty uložené strachy. Ta niance je tam opravdu tak maličká, že u někoho, koho mám poprvé v úvodovkách jako na tom lehátku, tak si jenom potřebuju občas ověřit, jak se který signál vlastně jako projevuje. A potom už se začne vlastně pracovat s tím, že já dávám ruce takhle jako na různý místa, třeba takhle jako na klíční kosti, pod prsa, jak my ženy máme už ty kostice, tak tam vlastně na ty žebra nebo právě na ty boky. A snažím se vlastně podporovat ten přirozený pohyb toho kraniosakrálního rytmu, čím vlastně dochází k tomu rozvolnění a odbourání té fyzické blokády. A potom do toho ještě zapojuju právě ty hmaty z té techniky vědomý dotek, kde vlastně pracuje hodně s těma reflexníma bodama. Ta masáž jich obsahuje velké množství právě, jak já jsem to jako všeobecně nazvala, na psychiku. Je tam taková jako harmonizace, uvolnění od stresu při přílišným jako takovým nějakým přepětí těch emocí. To jsou třeba budíčky, které jsou tady takhle u těch klíčních kostí. A nebo právě při nervozitě jsou to takhle konečky prstů. A to si můžete schválně i všimnout lidí kolem sebe, že když jsou nervózní, tak si tady takhle jako začnou mnout ten hrudník anebo si takhle hrajou prostě s těma rukama. A oni vlastně nevědomně aktivují ty body, které vlastně jako reflexní tady na ty věci na tom těle máme. A pak přesně podle toho, jak reaguje ten klient, jak reaguje to jeho tělo, jak se mi to promítá na mém těle, tak vlastně postupuju
vlastně individuálně, protože každý jsme jiný a každýho stejnou věc může vyvolávat něco jiného. Takže podle toho se pak vlastně jako naciťuju, řídím a pak jako u někoho se opravdu třeba držím úplně jenom pod kůží, protože to tělo prostě se bojí natolik, že nepustí hloubš. U někoho opravdu jdeme prostě, odbouráme strachy, které vznikly třeba v dětství, nebo prostě nějaký nepříjemný emoce, které zůstaly uložený, protože ty nám tam vlastně zůstávají. Ono v jedné knížce o té kraniosakrální terapii psali moc hezky, že vlastně všechny emoce, ať už pozitivní nebo negativní, kterými si nemůžeme dovolit v daný okamžik plně prožít, tak jsou jako vstřelená kulka, která nám neprojde tělem pryč. Prostě to tam někde zůstane, zapouzdří se to, uloží se to a pak je to oslabený místo toho těla, kam se nám nabalujou další. Jo, že když my prostě prožijeme šok, můžeme se dovolit ten šok prožít, tak je to prostě čistý průstřel, rána se zatáhne a nic se nestalo. Ale když prostě jsme třeba svědkem nehody, kde my musíme jít pomáhat, my si nemůžeme dovolit být v panice, ve strachu. Jo, my nemůžeme tam prostě sedět zhroucený a brečet, protože tamhle má někdo přeraženou ruku. My musíme jít a zavolat tu sanitku, zavolat policajty, zabezpečit prostor, udělat první pomoc. A všechny ty emoce, co jsme najednou potlačili stranou, tak tam někde zůstanou. A pokud s nima vlastně neumíme pracovat na vědomí úrovni, tak tam zůstanou dál. A nabaluje se to a ukládá se to. A pak se to přesně jako začne projevovat i na té fyzické úrovni, protože tam najednou v tom těle ty procesy přestanou fungovat tak, jak vlastně by měly. Takže někdy se opravdu dokážeme dostat hodně hluboko k těmhletěm uloženým emocím. A proto já říkám, že když dělám vlastně ty svoje masáže, protože ten můj léčivý dotek se nedá zapnout, vypnout, ten v těch rukách je prostě pořád. Tak já říkám, že vlastně všechny moje masáže jsou jako s nějakým přesahem, protože to je prostě pak masáž nebo ta kraniosakrální terapie prostě pro tělo, mysl i duši. Protože všechno se vším souvisí a všechno je právě takhle propojené. Mě by zajímalo, jak často doporučuješ takhle ty masáže, protože asi poprvé to je, předpokládám, takové na seznámení, takové jako poznáme se navzájem i já procítím, jaké to je. Kolikrát, dá se to vůbec obecně říct, nebo je to individuální? Tak u té kraniosakrální terapie já vždycky jako doporučuji tu druhou návštěvu nejdříve za 14 dní. Protože ono to totiž není o tom, že to funguje jenom ve chvíli, kdy já mám na vás ruce a jste na tom lehátku. Tam je to, jak když si představíte, že prostě to tělo zahájí nějaké svoje čištění. Je to jako začátek detoxikace. Jo, jak když si dáte první detox čajíček, tak už to běží a běží to dál. Není to jenom jako, že co piju ten čaj, že by to v tu chvíli účinkovalo a pak už ne. Tady je to takový, jak já říkám, takový nastartování. Nastartování těch sebeozdravných procesů, který tomu tělu jsou vlastní, protože ono vlastně už většina toho ošetření, pokud je to klient, který nemá potřebu sdílet, tak vlastně většina toho ošetření proběhne v takovým jeho, jakoby řekněme, uvolnění polospánku, prostě hodí se do té hladiny alfa. A to je vlastně to, když my jsme nemocní a spíme. Jsme v té hladině, nebo usínáme, jsme v té hladině alfa a to tělo se začíná léčit, protože to je ta chvíle, kdy ono může vypnout všechny věci, na nic nemusí myslet a jde se věnovat té regeneraci. Takže vlastně ono to nastartuje ty sebeozdravné procesy, které jsou tomu tělu vlastní. A každý jsme jiný, takže každý potřebujeme na to zpracování těch věcí, které tam prostě jako započali, i ty, který jsme dokončili tady, protože nikdy mi neodchází klient, jakože by byl takový jako rozbitej, tyjo, teď to budu ještě 14 dní zpracovávat. Ne, vždycky to, co tady začneme, vyčistíme, ukončíme, tělo se zharmonizuje a dáte se prostě do takového toho klidu. Ale další procesy potom budou jako probíhat ještě třeba dál. Takže já doporučuji každému těch prvních 14 dní si dát prostě pauzu, navnímat si to svoje tělo, a potom si říct, jakmile budete mít pocit, že potřebujete další. Protože někdo to má za 14 dní, někdo za 3 týdny, mám paní, co chodí třeba až za měsíc a půl, až za dva, protože tam jí to vždycky otevře spoustu jako věcí, které se tam pak jako udějou a ona potřebuje prostě na všechno čas, potřebuje si to v klidu a pomalu prostě zpracovat, nebejt pod nějakým tlakem. Takže ona chodí pak jako za měsíc a půl, až za dva na tu další.
Jo, u každého je to individuální. Měla jsem tady třeba pána, který opravdu roky dělal jako jogu, jezdil i do Indie, byl v těch chrámech na pobytech, jako jo, že tam prostě byl třeba půl roku a takový. A ten zvládal po týdnu. Ten prostě už měl to všechno tak zmáknutý vnitřně, tu svou práci na sobě, že to tělo prostě za týden zvládlo to, co u jiného za měsíc. Takže prostě on byl po týdnu schopný přijít na další a měli jsme jako 4-5 sezení a vyřešilo se všechno to, co s čím přišel. Takže, ale je to individuální. Někdo potřebuje 5 sezení, někdo 2. Někdo třeba přijde s nějakým, že má třeba velkou nervozitu, velký napětí, nějaký stres, ale pochází to jenom z jedné věci, která je někde v tom těle uložená. Takže on přijde, my tu jednu věc vyřešíme a on už pak nemá třeba potřebu přijít na další. Je to takový hodně individuální. A co je docela takový jako zajímavý u tohohle, že když mi vlastně přijdou ty lidi, kteří řeší nějakou záležitost nebo mají v sobě uloženou něco, co je spojené jako s velice silnou emocí a proto oni si to nemůžou ještě doodžít, protože tu emoci by vlastně jako sami nezvládli, byla by na ně moc silná, ať už je to třeba spojený s nějakým úmrtím v rodině nebo prostě s nějakým nepříjemným traumatickým prožitkem, autonehoda, přepadení, cokoliv, tak tomu to ještě bývá tak, že vlastně tím, jak já jsem opravdu napojená na toho klienta, jak já říkám, jsme takový jeden okruh, tak vlastně někdy dochází k tomu, že když tam vyplave tahle ta emoce, která by na něj byla moc, tak já si ji prožiju s ním. Já prostě v tu chvíli fyzicky mi začnou třeba téct slzy, protože on cítí smutek, já ten smutek cítím také, ale nemám k tomu tu vzpomínku jeho. Takže já si prožiju jenom čistou emoci, která není spojená vlastně s ničím nepříjemným, takže mě to vlastně nepříjemný není, protože ty emoce sami o sobě jsou vlastně hezký. Když je nemá, nám to vlastně kazí ten prožitek toho nepříjemného zážitku, který jsme si s tím spojili, ale samotná emoce je vlastně hezká, i když je to třeba jako smutek, strach, ale pokud tam už není ta další... ten další vizuál, tak vlastně samo o sobě je to hezký. Takže já si to takhle s tím klientem odžiju. Jedna paní vůbec nechápala, jak můžu vědět, že potichonku jako brečí, že jí tekly slzy, když na mě koukala a měla zavřený oči, jenom jsem takhle sahla rukou pro krabičku kapesníku a říkám, budete potřebovat. Ne, to můžete vědět. Říkám, už mi tečou slzy. A říkám, prostě vnímám tu vaší emoci a jako říkám, je v pořádku, že někdo prostě brečí. Někdo to potřebuje uvolnit a vyplakat ze sebe, někdo prostě si to jenom potřebuje zvědomit, aby to mohlo prostě z toho těla odejít. A vlastně i pro ty případy, kdyby se otevřelo něco, co by bylo opravdu jako hlubší a jaký intenzivnější, tak vlastně jsem si i dělala kurz s krizovou interventkou. Jméno měla to tenkrát nazvaný Jak reagovat na emoce klienta, takže i po téhle stránce to mám opravdu jako pojištěný, že kdyby prostě cokoliv, tak ten klient u mě má vždycky bezpečnou zónu, nejenom po té energetické stránce, ale i po té fyzické. Super, jako řekni nám, kde tě ženy najdou, protože pracuješ teda naživo, natáčíme si zrovna ve své praxi, takže už si můžete i nacítit, jak to tam vypadá, plně nádherný obraz. Tak povídej, kde tě ženy najdou. Tak moje masérna je v Praze na Andělu, je to vlastně kousíček od výlezu z metra, co je směr ženské domovy. Je to Holistic Balance Studio, Klicperova 7. A sice dělám teda jenom tady, ale čas od času, když je třeba potřeba, tak se vydám se svojí praxí i někam jinam. Třeba teďko v pátek budu mít, v úzovkách jsem to nazvala, výlet do Sedlčan, do domu s pečovatelskou službou, protože si moji službu vyhlídl pán, právě to kranio, je 2 roky po mrtvičce, a nefunguje mu celá levá strana, takže ke mně by měl problém se dostat, takže jsme se domluvili, že si za ním udělám výlet. Takže někdy je možný mě odlovit i v jiných částech, ale standardně je to Praha. Dobré vědět. A ještě chystáš něco online, tak nám to k tomu trošku řekni, pro ženy, které třeba to mají do Prahy daleko. Tak já ještě právě se svojí kamarádkou děláme naživo v Praze semináře. Ten seminář se jmenuje Lymfa a emoce. A protože mojí druhou specializací jsou manuální lymfatické masáže,
Takže mi přišlo, že strašně málo osvěty kolem té lymfy, že spousta z nás jí má opravdu spojenou čistě jenom jako mám otoky, mám problém s lymfou, nemám otoky, nemám problém s lymfou. Ale ta lymfa právě v našem těle je spojená se spoustou dalších věcí a ty otoky jsou až jedna z posledních příznaků. První bývá třeba únava, problémy s pletí, častější nemocnost a právě i třeba ten stres hodně ovlivňuje tu lymfu, protože on se tam projevuje vlastně v tom těle fyzicky jako molekula, která nám právě tu lymfu pak zahušťuje. Takže jsme se rozhodli právě s kamarádkou, ta se zase věnuje jiným záležitostem, právě těm emocím, emočnímu kódu, metamorfní technice a podobně. Takže jsme to tak nějak, ať se nám ty témata hodně prolínají, tak jsme to spojili a děláme pravidelně každý měsíc v K-Café semináře naživo. A protože posledního semináře bylo vlastně hodně ohlasů i na to, že by jako nestíhají se přijet podívat naživo, že by chtěli nějaký záznam, tak jsme vlastně přešli teď na to, že chystáme podcasty, chystáme vlastně možnost shlédnout na YouTube, hledáme teď platformy, kde bychom se s těma seminářema umístili, protože jako chystáme videa, chystáme podcasty, chystáme spoustu dalších zajímavých věcí, včetně i třeba možnosti stáhnout si meditaci a podobně. Takže teď je to opravdu úplně čerstvá věc. Doporučuji teda sledovat můj facebookový profil. Mám i svoji facebookovou stránku, ale přiznám se, že občas na ní zapomínám, takže víc informací vždycky najdete na mém profilu. A určitě tam bude možnost i shlédnout část toho semináře. Paráda, určitě najdete, milé ženy, odkaz na Jarku zase pod videem, takže i na Jarky facebookový profil, případně na stránky, tam je taky adresa vlastně, abyste mohli se objednat, abyste se mohli najít, kde tě najdou. Jarko, já ti moc děkuju, bylo to dneska velmi zajímavý rozhovor, místy jsem ani nedýchala, opravdu to šlo moc do hloubky a věřím, že mnohé citlivé ženy si jako dokázali nacítit, jak krásný, bezpečný prostor dokážeš vytvořit. Takže ti za to moc děkuju. A milé ženy, vám děkuju, že jste dneska byli tady s námi. Samozřejmě odkazy najdete pod videjkem. Kdo ještě neodebíráte kanál, tak klikněte odebírat, dejte video like a já se budu těšit zase příště. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.